Ahoj lidi, dneska jsem se rozhodla, že po roce natočíme náš kanál nějaké video, ale protože Vojta se jakoby prostě se nechce ztrapňovat, no prostě to už nechce točit, tak jsme točili. Takže já jsem se rozhodla natočit něco prostě s našima zvířatkama, s našima psama, máme 3 psy a my jsme byli takhle super zóně. Tak jsme tady vybrali takové pamasky, jo, od Karnilov. Co si prostě četla složení a podle mě jsou fakt jakoby super pamasky. Jo, tak snad budou našim pejskům chutnat. Takže jako první tady máme nějaký takovéhle sušenky. Jo, od Karnilov, které tu máte, jsou prostě sušenky. Jsou teda nějaký prostě z toho štrosa, něco tady je. Jo, takže tak. Takže půjdeme ochutnat. To si nemůžu představit jíst, tak ještě tady rozsypu, to by bylo úplně nejlepší. Takže nějak takhle to vypadá, tady nemůžu moc jakoby si manipulovat, protože holky by to sežraly. Takže tady první dáme třeba takhle, dám tady orine, dáme tady astičce, ID a můžeme ještě zavát tuto koce. No, koc. To je taková nejstarší. Všem to chutnám. Jo, takže dali by se ještě, hledaj. Takže tady dáme orince, sedni. S tou tady dnes budu natáčet vlogísky, protože spolu skáčeme a každý den máme trénink. Tyhle dvě jsou takový starý, takže to moc jakoby neskočí, že jo, a takhle prostě už jsou v důchodu, takže ty nechodí do práce. To mají takovej, no prostě mají volno, no. Tady ležejí a jsou rádi, že žijou, protože v těchto vedrech to je fakt hrozný. Jo, už tady už chtějí. No. Jo, taky to tady máme názny, pojď se vleč. Takže už chtějí načnout tohle, furt jak tomu čuchaj. Takže já si tohle odložím. A jdeme načnout teda tohle, to jsou nějaký rybí pamasky, takže to jdeme ochutnat. No, já ne, to se pak takhle čekat. To úplně, že jsem to ani nerozhodla. Jo a tyhle, tam jsou prostě pamasky pro všechny 3. A tohle mám jenom prostě pro ně, že se nádherně lámou, fakt měkký, úplně úžasné pamasky. Takže to mám na ní na trénink, že si je prostě nalámu na ty menší kousky, protože tohle je fakt jako velký kus na ně. Takže, ale teď, že ho netrénujeme, tak jim to dám na celý. Zase dávají 10 z 10 všemu, to jsou prostě žrouti hrozný. No, zvlášť tady ty dvě. No. Oni ještě neznají kamerku, takže jsou z toho úplně to. Nevšímají z toho, ale jako furt mi tam motor. Vidíte cyklu? Tak jim dáme ještě jeden teda. Dáte si? Pomalu. Ať to má také šikovné. Pomalu. Orinko. Ano. Tak jim tady dáme ještě ty druhý. A pohledem uvidíme, který byly lepší, takže já budu pro ně. Tak jsem teda ještě vzala na ochutnávku 3, každý jeden. A jde pozor. Takže dáme orině. A jedničce a astičce. Ono pak jako slyšíte, že to jsou prostě sušenky, jo, křupou. Takže ty mají prostě jenom jako, když jdeme na procházku, tak jako, že přiběhnu, tak to dám. Ale řeknu vám, proč nejsou na trénink dobrý ty
tvrdý a velký pamlsky anebo granu, prostě jo. Poprvé se mi jednou i stalo, jsem prostě jí dala pamlsek takhle větší trochu, no a tak nenechala jsem to dokousat, prostě jsme to běželi a velmi to zaskočilo, takže jako fakt nedoporučuju, jo. Můžu se vám potom i udusit, takže jako fakt spíš doporučuji ty měkký lámací pamlsky, tady jsem jim to dala tam na poličku. No a dík si očuchává tady kameru, tak jsem trochu hejbla. Tady můžete vidět, jak tady přechází. No a všichni tady přecházejí, furt nevidí vůbec, o co tu jde. Jenom jim jde hlavně o žrádlo, prostě jo. No, to je prostě, to jsou oni, jsou žrádlo jenom. A kdybyste se náhodou ptali, tak tohle je plemeno Border Terrier, máme třeba třebesky, tohle tady, jak tady vidíte, to je nejstarší, to je Aja, taková grizzly, hnědá, tu je Asta, to je druhá nejstarší a tam ta nejmladší, to je Ora, ty teď budou 2 roky v lednu, no a ty Aida, ty nejstarší je už 13 a ty střední, ty už je 11, takže tak už jsou jakoby starý. No a proto s nimi jako na terénu, no takhle. Že vyrazím s nimi občas, ale ne tolik jako s ním, že prostě to už skáču a takhle tyhle věci, takže pokud chcete, tak jako natočím s ní i vlogísek prostě tady nějaký. Třeba z tréninku budu točit nějaký vlogísky a s ním samozřejmě taky. No, tak ahoj.